Pane Potěšile, gratulace k druhému vítězství z této sérii, gratulace k zisku postupového mečbolu, když to řeknu takhle. Do jaké míry vás vlastní mužstvo dneska překvapilo? Už jsme to naznačovali před zápasem z ledové plochy, že ne všechno je v optimálním zdravotním stavu tak, jak by mělo být, a nebudu konkrétní, ale přece jenom není to překvapení. 5-1 vypadá to poměrně jako jednoznačný výsledek. Tak my jsme byli nuceni vzhledem k těm zraněním a těm absencím zase přeskupit trošičku i výkonu některých hráčů v Karvině trošku přeskupit, nebo přeskupit teda úplně kompletně ty formace, no a asi jsme měli dobrou ruku trenéři, takže já můžu jenom klukům poblahopřát, protože předvedli dneska zodpovědný, perfektní výkon a poučili jsme se z chyb, které nastaly v Karvině, a musím říct od nasazení, z odpovědnosti, co se týče té zónové zodpovědnosti, takže všechno bylo úplně v pořádku. Zastavme se ještě u vašich juniorů. Mám pocit, že naskočili do sestavy buď 3 nebo 4. Když tak mě veďte z omilu, Honza Diviš nádherně uvolnil Roberta Říčku, skoro profesionálně. Potom i Martin Kasperlík si tam připsal asistenci na tu poslední 5. branku. Panuje s nima spokojenost? Tak oni do toho hokeje vnesou trošku život, agresivitu a jsou schopni dobruslovat zpátky do obranného pásma, což někteří naši hráči nejsou schopni, takže určitě to dravé mládí tam přinese oživení a dneska za pět plamů to vyšlo a myslím si, že se podíleli na tom vítězství velkou měrou. Do jaké míry podle vás zase byla rozhodující nebo nerozhodující ta 25. minuta, kdy Karviná v přesilovce v podstatě srovnávala na 2-2 a ten gól nebyl uznán? Tak tady, jak to říkal Žvátora, určitě, kdyby ten gól byl uznán, tak ten zápas určitě bude vyvíjet jinak, ale uznán nebyl, takže zaplať pánbůh za to. Když budeme hodně upřímní, oddechl jste si v ten okamžik, byť to teda bylo nesportovní, to je bez debat. Aby vám opravdu řekl, tak jsem tu situaci v danou chvíli moc neregistroval, protože jsem tam komunikoval s hráčem, takže nevím ani, proč to ten rozhodčí přerušil, už potom jsem potřeboval, že tam ležel nějaký předmět, kotouk nebo něco. A tak ještě, že tak stalo. Byl to druhý puk právě vhozený z hlediště. Zastavme se na chvilku u vašich přesilovek. Dneska mám pocit, jste proměnili 2, jestli se nepletu, ale znovu jste dali gol v oslabení. To začíná vypadat, jako byste byli specialisté na proměňování vlastního oslabení. Tak já se musím přiznat, že jsem na Honzu Maronu nějakým způsobem gestikuloval, ať za tu bránu nejede, protože by se propadnul, ale obrovská chyba golmana, takže udělal dobře, že tam jel v danou chvíli. Takže se zase Honza Maruna projevil, že má svoji hlavu? No, tak bych to řekl, ale říkám, byla obrovská chyba golmana, takže zaplať pánbůh, že ji Honza využil. Máte pocit, že Havířov po té zkušenosti z druhého zápasu, že by se mu mohlo třeba stát, že by do duelu v Karviné, do toho čtvrtého finálového, byl schopný znovu tak špatně vstoupit a třeba to tak podcenit, jako jsme byli svědky v tom druhém zápase, nebo už je poučen ten tým podle vás, že už to asi bude úplně jiný zápas? Já to řeknu takhle, že samozřejmě, že ti hráči to myšlení, do těch hlav trenér možná ani nevidí, ale my jsme dostali gól v oslabení, na který jsme ty hráče upozorňovali několikrát a myslím si, že s Karvinou čtvrtou branku úplně totožnou a dostali jsme ji znovu, takže vidíte, že ti hráči, kteří na tom byli ledě, si nesplnili tu povinnost a věděli, jak ta Karvina tu přesilovku zakončuje, ale bohužel nejsou schopni ty hráči v ten daný moment zareagovat nebo prostě myslet na to, takže nikdy nevíte, co se tam hráčům v těch hlavách prostě vyskytne a může být špatná nahrávka, může být odražený kotouč od mantinelu, tak může něco na takového nastartovat, ale já doufám a věřím pevně, že už to nepřipustíme. Ještě teda poslední věc, zase bez jakýchkoliv konkrétností, dneska to bylo bez 5 hráčů, řekněme základní sestavy. Má možnost někdo z nich se uzdravit třeba během těch 48 hodin do té míry, že by byl schopný nastoupit, anebo ne? Já myslím, že přijdeme ještě možná o dalšího hráče. Tomu uzdravení těžko teď budu hovořit a je to krátká doba. Tak dobrá, díky moc a ať se daří a doufám, že se v neděli nepotkáme. Tak jo, děkuju.